Aha, jak to? Dobrý? Dobrý? Ty vole, to je na těsno. Tam máš, tam je to v pohodě, ale tady seš na tom špatně. Ježíš, on s tím nadělal a přitom tam vycouvne. To bylo hodinu keců, jak to tam dostane. No to je frajer. Ten musí mít ale bab. Ještě můžeš kousat. Nebo ne? Aby to bylo na těsno té hraně, víš, jsem myslel. Tak a teď se usměj na kameru. Jo, Perto! Moje rady jsou hodně platný. No, už sekej!